Takže čusec, dneska vás vítám u tohohle jinýho videa, je to takový představení tohohle traktoru. Je to vlastně test tohohle traktoru, tenhle traktor je tady půjčený. Nemá žádnýho majitele, jezdí s tím zatím jeden člověk. Od toho vlastně to video, já jezdí s 13 megou teďka momentálně. Traktor se mi na první pohled docela líbí. Těžko říct, jak bude fungovat. Můžu ho s vámi takhle obejít. Furt tam jsou vidět takový ty typický zetorácký rysy. Ale eventuálně je v pěkný výbavě ten traktor. Dá se říct asi, že je plný, co tyhle, co zetor nabízí. S odpruženou nápravou. Přední hydraulika. Toto obutí na pěkný gumách. Ukážeme si vnitřek tohohle traktoru. A bude vlastně následovat video. A tam teda na to skočím. Vlastně ovládání celého traktoru. Budíky, které se mi osobně teda dost líbí. To se docela za tedy povedlo. Nějaká odkládací stránka. Takovýhle věci. No a víc asi uvidíte ve zbytku videa. Takže tak. Takže teď s kamerou na hlavě. Jako s kamerou, no někde. Je to divný pocit? Hodně divný. Víš, co si myslejí ty lidi, co jsem čumějí? Myslíš, že jako čumějí a říkají, že tady nemůže vítám? Jo. A on si zvykneš, člověče, a ty to nepřijde. Už to říkáš. No. No, tolik jsem to nenatočil, ale... Úspěšnější je český tým, pokud vypadl za brankou, kterého má Hronek a Finové se nerozhodli napadat. Birminen je mezi kruhy a Češi mají dost prostoru na to, aby zavezli Kotouč. Nelej to přes zadinu, ten protečoval. Kubalí jde napadat od Finové, jde za brankou, ale trefil mimo Kubalíkovu hůlku hned po té čáře. To je ale první krok a Kubalík je na modré, nahrává do levého rohu obloučkem pro bránu, který je první souboj, dobře se poradil. Co Martine, pověz nám nějaký pocit, jaký z toho máš pořád. Říkal, že už si něco nájezdil. Jsi 50 od toho hodin. Přerušeno Kotouče po krvé sítě. Schrndo, to je jednoho slova. Tak se srovnáním tím, co jsem jezdil předtím. Řekněme, jakoby no, nebe a dudy, ale... Jinak, no, je to pořád jenom čtyřválec. Co víc bych o tom řekl, no. To je to, ne? Přesně tak. Ale jak někteří říkají, vole, na Facebooku, vole, Zetor nejlepší. To je láško, jo. Do té doby než s tím jdeš jezdit.
Ale jako jo, je to trochu ve výbavě, už na té silnici to tak netluče. Co bych o tom víc povídal, no. Mně se to třeba líbí, ale... A když si prostě vzpomenu, co to furt dělá, tak je to, no. No. Bohužel zkušenosti s předchozíma strojema, no. Asi jo, no. Asi to tak je. Ale tak jako ve finále může to fungovat taky, no. Uvidíme, no, co to ukáže, je to furt zatím jenom půjčený, no. Bude vidět, no. Říká se, že je to v plné výbavě, doufáme, že bez těch, vole, oprav, no, že to bude, no. Ty jsou gratis, kámo. Že ty závady tam zapomněli dát. No, tak jo. Ale zase jako traktor se to je mít pěkný. To je to 100% pohodlnější, ale říkám, srovnávám s tím, co jsem jezdil předtím, no. Ale není to furt takový skok, že by si řekl, ty vole, tohle chce, no. Furt je to takový... Asi aby si to koupil, tak musíme zapřísáhli ze turák, takový ten, co prostě přes to vlak nejede. Většinou jsou to takový ty týpci, co vlastně neseděli, nikdy v nečili, no. Hrdinové na Facebooku. No, nebo no. Nebo jsou to takový ty fakt takový ty srdcaři. Ale těch ty jako vysmolitů, protože vole. Já bych jako vlastně nechci se přískat celý život za to. To nechceš. Ale zase jako třeba, vole, když si to koupí někdo, dáme z krystala do tohohle, ze starého krystala, tak jako... si myslím, že z toho musí být tak jako... To jako jo, no, tam je pak ta změna znát, no, víš. Ne, jako, ale je to, když už prostě vyrůstáš, nevím, no, asi, že jsem vyrůstal na kejsu, no, tak já v tomhle nevidím, vole. Je furt, to krok zpět, no. Prostě 13-letý kejs měl, vole, víc věcí a bylo to hezčí než to. Vole, starý kejs je furt bez toho fofrklacku a tady se sice ten fofrklacek zmenšuje, ale pořád tady je, no. Kolik to mám na to hodin nemaví? Hele, mrák, tyjo. Jezdilo to 10 let, to minimálně jezdilo na směny, ve vorbě. To je jistý, takový tohle traktor už prostě nekoupíš. Jako v téhle kvalitě, přeurovka pořád původní, je tam teda daný jiný diferák, protože tady v těchto těch 7,20 byl slabý. No a v té vorbě se rozloup, když se v tom tahal semerák, obracák. Tak ono to, že jo, na 140 se začínaly dělat ty traktory, myslím, ne? No, no. A vlastně, co už byly ty kategorie, ty 7220, 7230, tam už byly jiný diferáky, vlastně dal se tam velký diferák a myslím si, že dvakrát se vložkoval motor, tak necháš přebrousit kliku, tohle, no, a víceméně všechno původní, jako jo, za minimální opravy, no. Co, že rozbije se všechno, ale tenhle traktor jako vydržel hodně. Amerika ještě. Jo, přesně tak. Ještě stroje, které něco vydrželi. No, jinak Martin nějaký poruchy? Za těch 200 za hodin, nebo kolik si říkal, že to má? 250 hodin, no. Tak jako popraskali hadice na vodu. Něco je prořezalo, nevíme co. Zřejmě to bude tam ta řemenice, nevíme, jak je to možné, že se tam dostalo. Takže nějaká jako konstrukční chyba, dejme tomu, nějaká jako taková blbost? No, tak bude to nějaká blbost, ale bohužel se nedokáže přijít. Co s tím? No, vlastně boukli dvě hadice za sebou. Ale všechno v rámci záruky, takže jako tak, furt ještě čas na dolazení je, že jo? To je jako jasný, jak říkám, pořád ten stroj je půjčený a furt se čeká, jestli se to má koupit nebo ne, no. A tak to je dobrý, takhle, že budeme jednit, co jak. Já třeba ze tory mám rád, ale takový ty normální ze tory ještě, no. Co ještě něco dokázali udělat, že se rozbili. A jako je to zase hadice, je to pakatel, ale to víš, no, tam bohužel ta chyba, že ti vyteče všechen Fridex, všechno ti to vyteče, ne, že jo? Jako, prostě stát si může cokoliv, jo, tamhle ti to zapomene, vytáhnu šroubek, cokoliv, ale
ale když už se dostane dvakrát za sebou a... To bylo smutný, no, teda nejhorší, že to byla jedna fůra a pak hnedka na druhé fůře znova, no. A to znovu taková vlajková loď na traktor za to hnedka, když takhle máš jako, no. No a víceméně tohle ještě vlastně ročník 2018, no, takže to je vysvětlené jeden z těch prvních, jezdilo to po výstavách. Takový to jako, že by... O, těžko říct, co ukáže čas dál, no. Kam to dojelo na podvalu, tam to se ukázalo a na podvalu to jelo zpátky. Ale jako tváří se hezky. Z dálky. Nečekal bych jako oni nějaký velký výkon, ale... Já taky ne. Ale prostě... No a vůbec jsme ten traktor jako nehanili, tak co se ti na tom fakt líbí? Tak jako ta náprava, to je pěkná věc, je to znát. Pracuje to pěkně ta náprava, to jako to, no. Ovládání už je jaký jinačí, už je to víceméně všechno v elektrice. Co se někdo říká, elektrika. Není dobrá, ne, jednou tomu nejde. Elektrika je budoucnost a bude našem a bude čím dál víc. A to, aby se jako Zetor vyrovnal ostatním značkám, tak tam stejně bych musí. No, přesně tak. No, jako. Já zrovna v elektrice chybu nevidím, protože to třeba mimo kejsů, tak tam jako elektrika s poruchové stí nemá skoro absolutně společného, tam jsme nikdy neřešili nic extra v elektrice. Prostě. Nevím, jak vždycky říkám. Vždycky se vyserou mechanické věci, když tak nevím. Jo, jako, ale dneska už dráty nejsou co bývaly, jsou to vlastce. To je další věc, no. Jsou to vlastce. Taky prostě... to zase srovnávám s traktorem, který už prostě 10 let zpátky. Nic novějšího tam nebylo. Ale zase jako když vemu třeba ty předchozí furty, když jako vemu, jo nevím, třeba mi u té 106 tam ta elektrika je boj, tam jako většině vypálený vypínače. No, na přední světla, no, to dělají všechny tyhle ty starší fortery, no. Třeba tam ta co jíka jde, no. To přijíždí, tak to, ty to dělá. Náhodou jsem ji nenaměnil, potom... Taky už se nám to stalo, třeba no. To vzduchové ovládání, taky v tom jsou takový jako... Taky nemáme žádný utahovaný traktor, když to řeknu blbě, není to žádný. No. Nevím, no. Ale tak jsou to furt drobnosti, jo. Přesně tak, no. Nízký částky, no. Ale když už to měníš dvakrát za týden, tak je to docela blbý, jo. No, to se stává třeba, říkám, s tím traktorem, co jsem jezdil předtím, tam byla problém s elektrikou, vlastně ta spořela, doma se to nějak splácalo, aby to jezdilo. No, stejně vlastně, když jsem na ten traktor nastoupil, tak se ta elektrika musela kompletně celá udělat, protože to znovu začalo hřet. Prostě jo, to jelo, najednou to chcíplo, muselo se počkat, všechno vychladne, pak to zase chvíli jelo. Ale tak tohle nemůže nikdo brát za slovo, to jsou prostě jenom naše zkušenosti, jo, než to řeknu. Někomu to třeba slouží a nenechá to dopustit, nešáhne na to. Jo, jako uvidíme, co bude dělat tenhle traktor v jiných pracích. No, zatím je to furt novinka, tak jako... Prací jsem s tím moc ještě nenadělal, no. Ale většinou vždycky nový traktor má nějaký mokrý, který potřebuje zvládět, no, jako... No, většina i z produlu, o toho ta záruka je. Tam hlavně být spokojený nějak s tím servisem trošku. No, uvidíme, no, jsou to mladí kluci, jaký se to učej. No, ale zase, když jsou mladí, tak za pár let už... Jo, snaží se. Když už budou odučený. Že musí do těch strojů taky přijít, aby to, no, aby zjistili, co a jak tam je. Po druhý, jo? No, to je nic nezvyklýho. Se stává.
Tam co chci uváž. Nikam pořádně tam nekoukám, protože proti sluníčku nevidím. To mám brýle. Ale stejně nevidím. Stejně nevidím. Mám vlastně jenom jako, že mám. Pro parádu, jak se říká. Fekálku, řekněme, že teda od té fekálky se prej vyjde 14 kubíků, jsou na ní bohužel malý kola, takže na poli se to hrozně zařezává. Na silnici ten traktor jako mazal, jo, to jako to, ale přijel jsem na pole a jak to má široký balóny, není to pořádně dotížení ten předek, tak docela tam bych jako ocenil hodně větší výkon, jo. A kolikrát jsem si musel šáhnout až úplně pro redukce, pro plazivý kvalty. Jako, docela problém, no. Jako. Se to zabořilo, prostě ty kola ten traktor pořádně neutáh, ale tam ještě třeba zadek traktoru se zahrabal, ale ten předek prostě ten čel po vrchu, no. Tak to bylo asi závaží, traktoru, bylo by to někde jinde. Jako teoreticky závaží by mělo přijít, no, každým dnem ho očekáváme. A to je v rámci kupčení traktoru? Ale to nevím. To nevím, jak to vedení jakoby vymyslelo. A to už je jenom na něj. Jestli to máš koupit, když se to, jestli se to koupí, nebo teďka to závaží se v tom podniku, nestratí, není to jediný traktor, který tady máme, co to závaží potřebuje. Končíme si. To je sem, ale to je taky pěkný stroj. Akurát zasloužil nějakou 20 na stavbu. No víš, to víš, že jako by to bylo lepší, no. Ten traktor dosti nevytížený, jo, víceméně co tahá, to... on jako by ten chlap orá. Jo, no a občas tak, tu fekálku právě, no, tak tu jako, 14 kubíkovou a... Tomu traktoru to neublíží, ale co si budeme povídat, ale lepší by se tady tahat nějakou... No. Co tam sázíš? 4, 5. Čemu bys to přirovnal, to řazení? Je to už skoro jak v autě? Tak jako jo, akorát jediná výhoda v tom je, že ty kvality jsou trošičku naopak než v autě. A pak člověk se jde do osobáku a plete se mu to po celou dní, no, v tom. A to je, to už je. Myslím, že 90 je, mimo 95 je má zrcadlo, jo. No. Takže ono. Počkej, ještě jako zrcadlo je oproti krystalu? To má. Od sebe dozoru zpátečku a naproti zpátečku dovšedu, vlastně vlevo do ledničku. A řadíš k sobě. V tom bych se teda zamotal úplně, no. Je to odlik, no. Tady vlastně, ale co je jinak, tak dvojka, trojka, čtyřka, jinak je to stejný, no. A... Jo, no, od levá jednička dovšedu. Normálně. No, jakoby jedničku tady k sobě dopředu, jasně, dvojku máš doprostřed do záru, no a jasně, pokračuješ. Trejka, ale nějakej. Ale je to všechno do voze. Tak takový to, že přesně nejdu ze turále, že nevím spod volantem, to taky jako většinou. To se mi stává dost často, jako no. No. Je to určitě krok dopředu oproti starým. Ale furt oproti jiným traktorům krok do záru, no. Furt asi jako,
nedrží to, co by. Srovnatelný to furt není. Jo. Takhle dělá jako to. Třeba na pohodlí, jo, ale... Tam trošku ta kabina, bych řekl, jako ještě furt nepracuje, no. Tak jak by. Ty asi ještě pořád co zlepšovat, ale asi všech značek. Tak všechno má svoje, to jako asi nebudeme hanit, ale to... Musíme teda dodržet stopku jednou. Martina, i tady vlastně bude vždycky. Vždycky, když něco jede. Bez blinkru, taky způsob. Vždycky se nějaká ta chyba najde, no. Ale stopka byla. Nikdo za náma nejel, nikdo tam nejel. Hej, co někdo jezdí, jo. Jezdíš jenom ty. A kolegové. Já tady občas provedu, ale to až na podzim. Na podzim s bramborama, na Agrika. Přesně. Pár forek. Jsme na váze, ne? Tam bych to asi zapíchl. Nenatáčíme uvnitř, nebo myslím, že to... Dojedeme. Máme asi. Jo? Vy si jdeme? Asi nemá takový problém, si myslím. Dobroš. Vracení blinkru tomu ještě nedali. Ne, to ještě. To ještě ale aspoň to cvaká, že to bliká, je to člověk slyší. To ještě v progresu, no. To už. A jako blíží se to k tomu, no. A tak to bude horká novinka potom. Jo, no. Mě tam taky nemůžu dát všechno, co by ona mě vyšlo. Jo, jako... Toho panelu tady máte docela moc. No, to je... Akorát by chtěli položit někam. No, jako někam by se to hodilo, no. Jsem zacouvaná poprvý. Jo? Zkusíme tak se ukážeš, když to dá. Zkusíme to, jo, máme na mě. Tak jako necouváš tam poprvý, tak by si měl. No, možná čím díl. Možná podruhý už tam. Čím díl couváš, tím hůř, jako no. Je fakt, že už je večír, ne? Už na to couvání moc není, no. Jsem to tady jak kočka myš. Průtoky naplno. Což ale to se ani nemá. Nikdy by se neměl. Co jsem se takhle jako bavil jako kejsů, tak... Tak nějak ho poměrně, tohle má nízký volnoběh, tak já nevím, no, díky 11 otáček jasně, sklápím. Jasně. Ale... Jsou stroje, který si přidají sami automaticky trochu. A některý ani nepotřebují. Zatím 13 mega s nástavbama. Ještě řeknem. Už asi na tenhle traktor úplně bez problémů, tady už řekl. To je úplně, nebál bych se 20, ale bohužel nemáme, jo. A pak ještě kdybychom měli, jak tady pořád jsou větší traktory, který by mohli tahat, že jo? Jasně.
jako to sluníčko je docela nízko. Protivný. Taky mohlo být nožičky a mohlo by se to ztratit, kdyby se to nezamklo. No. Tak stává se všechno, že jo. A tvoje bývalá 116 teď skončila kde? No, dala se taky pod střechu, s tím, že teda jakoby bude jakoby rezervní, no. Nejezdí se s tím. Ne, třeba se s tím bajezdí při nějaký brigádní, tak třeba to dostane, jo. Já to můžu naučit pořád. No. To byla jaký dobrá věc. To je vlastně traktor po celkový generálce, to je vlastně nový traktor z Pro. No, celková generálka. Jako jo, opravilo se to. Motor se udělal, násobič, převodovka se vlastně zkoukla. Prostě střeva v podstatě všechny. No, vnitřek a vlastně... No, opravilo se to. No. Jezdilo to, motor se na poprvý nepoved. Stane se, udělal výrobní vada vložky. Stávat by se nikdo, ale... Nikdo neovlivní. Ale jsou to furt jenom stroje. Přesně tak. S tím taky se musí počítat, že teď to jede a tady se mi nemusí. Přesně, přesně tak. Vlastně bude do střídání, kdyby nějaký brigádník v létě přišel, teď může pojezdit, no a se střídá v krmáku, to budou, no. Známe, jak vypadá živočišná, ta je asi jak nějak hodně všude stejná. Hodnej. Ačko, rozumnej klučina. Akej, to moc. Týpek, zdravíme. Na pozvaný oktávkář. Jo. Nic proti oktávkám. Určitě ne, ani proti Ačku. Tak jenom lidi. Akorát lidi jsou různý, jo? Ale tak to je, tak vlastně. Tak říkáš. Co, dojedeme asi na pole a tam to dá, že? Ukončíme. Přesně. Nějak ukončíme a nevíme. Vidíme, myslím si, že už tady budu mít poslední furu. Na to mohli pobrat, uvidíme. Co nám? Ukáže, že začkáš. Začkáš možná dávat výrobku. Pauza. Ale zase cením, že jako nekouří. Jo, tak on jako by to není chlap, co s tím jezdí nastálo. Tam jezdí nekuřák, tak proč mám kouřit? Jako to taky nemám rád. Nějaký nekuřák a nemám rád, když by mi tady někdo kouřil. Nedělal bych to nikomu jinému. Já taky, nemám proti tomu nic, ale pak s tím jezdí někdo jiný a možná. Když se lidi chtějí kouřit, či kouřit, je to jejich boj, jejich zdraví, že jim do toho člověk kecá. Tu třeba mě někoho vidím nerád, ale co s tím naděláš? Je to jejich boj. Přesně tak. Takže tak. No nic, tak to tady asi zapíšem. Tak. Tohle je asi naše shrnutí. Takový na rychlovku. Budeme vidět třeba ještě, co natočíme. Třeba v jiných prácích v letě. Třeba, když bude čas, no. V létě bych to měl asi dát Zbirák, Faro, 8000. By mohlo být zajímavější. Uvidíme, jak to v tom bude pracovat. Tam už by ten traktor aspoň mohl jít nějak vytížený. Jo, jo, jako tam... Taky vlastně dál jsem to předtím přes 140 SXM. Taky jako mělo to z toho docela už rozum. Ale říkám, nemůžu porovnat s jinýma značkama, jak bych to jezdili. Nebyla tam možnost. No nic, takže se smějte hezky a má to asi všechno. Mějte se, smějte se. Čus. Zdár.
čau, já se ještě jako vstupka nakonec. Tohle video nechci, aby vyznělo nějak jako, že bych ze Tora chtěl nějak hanit nebo něco takového. Určitě jsem Čech, mám rád české věci, jako ten traktor je takový, jaký je, určitě tam je velký skok kupředu, ale ten traktor furt není srovnatelný s ostatníma značkama. Ať to srovnávám, dejme tomu s Casem, protože jak jsem řekl, já už jsem odkojený na Caseu, vlastně začínal jsem jezdit Casem, vlastně máme doma, když to řeknu, teďka čtvrtýho Case. A i když to srovnávám s tím Casem, co je 12 let starý, tak furt tam ten náskok je mnohonásobný. Ať si každý říká, co chce, kdo chce. Ale jestli ten traktor někdo má, je s ním spokojený, vyhovuje mu. Neberu mu to, fakt, jako... Ať to slouží, ať to jezdí, ale já osobně bych se ho nekoupil. Tohle je všechno, co vám teďka řeknu, chci to říct tak jako dodatečně, abyste neřekli, že v tom videu ten traktor jenom haníme a takovýhle věci. To určitě nechci, aby to tak vyznělo. To fakt ne, jako skok tam určitě je, má to nějaký funkce navíc, který jako, ale pro mě už, když to tak vemu, tak jsou standardní 20 let zpátky. Takže tak. Takže to berte trošku nadhledem a díky moc za sledování, za nějakou reakci, klidně pište komentáře. Ten traktor není špatný, ale já bych ho nechtěl. Tak jo, takže lajky, komenty, sypte to tam a mějte se hezky. Čusec a díky Martine, že jsi mi ho půjčil, ten traktor, určitě jsem za to rád. Vyzkoušel jsem si zase trošku něco jiného a tak. Takže čusec.